Takže čaute lidičky, dneska vás tady Vojtas. A dneska si zahrajeme 2 zápasy head to head s kompletní sestavou Realu Madrid. Postavil jsem asi tu nejlepší, kterou jsem postavit mohl, i když by tam Modrič být neměl, když už přestoupil do AC Milánu, ale to úplně nevadí. Takže jdeme na to. Ale předem bych byl rád, kdybyste mi dali like a odběr. A do komentářů napsali, za jaký klub by měl něco podobného udělat příště. A my jdeme na to. 107 atak, 104 midfield a 106 defense. No, to bude vážně něco. To mi nějak nesedí. No, to je asi jedno. Pape. Rodrigo, no, tak. Prozatím mi nenapadají moc. Rodrigo centruje na Papeho, ale on nevyskočí. A Bellingham dával Pape dával do prázdné brány dokonce. A je to 1-0 v 5. minutě. Pape, Vinicius a Bellingham dává na 2-0 v 10. minutě. To je neuvěřitelné. Ferland-Mendy trefuje brevno. Dobré. Bellingham, Pape, poslal si to tak dobře. Penalta. Pape neproměňuje, nedává gól. Ne, to není možné. Tak jsme promárnili jednu šanci. To je asi úplně jedno. Pape, Rodrigo, Pape. Nevyšel mu skill. Rudiger, Eder Militao nahrává Papému. Tady jde do běhu. To byl offside. Eder Militao. Pape střílí a nedává gól. Rozhodčí nás ještě nechal zahrát jeden roh. Papečku, ne, to bylo kousek. Takže v poločase 2-0 pro nás. Druhý poločas. Bellingham, dobře. Tak Bellingham nedal. Ender Militao. Nevystih to tam. Rudiger. Carvajal. Dobře, Carvajal. Pape. Valverde. Rodrigo. Moc si to pokop. Carvajal, neuvěřitelné.
Ne. Papé. Škoda. Modrič. Dobře. Bellingham, Papé, Vinicius střílí a dává na 3-0 v 72. minutě. Tak Papé, Bellingham, ne. Ridiger, dobře. Tak Papé, Rodrigo, tak. Chtěla jsem přes Rainbow flikovat brankáře, nevyšlo mi to bohužel. Antonio Ridiger, ale seklo se mi to. Carvajal. Ne. Ridiger, Eder Militao. Do toho vetřel a vyřešil problém. Papé. Dává na 4-0 v 90. minutě. Poslední gól tohoto utkání. Je tam výhra. Teďkom se vrhneme na druhý zápas a ten nám dá, doufám, trošku těžšího soupeře. Nejsem si úplně jistý, ale mohli by nám dát těžšího soupeře. O trošku aspoň. No, ten má dost vyrovnané staty jako my. A dokonce defenzivu bude lepší. Viděl jsem Čerkyho tam byl, nebo to tam byl. Tak. Jeho tým. To byl takhle Luis. Jo, odpovídá to asi. Papé. Vinicius. Rodrigo. Tak. Papé. Nevybojoval. Modrič. A Martinez chytal. Bellingham. Modrič. Umí Rainbow flick. Těsně, ale nebyl gol. Tak, Rodrigo. Valverde. Dobře. Federico Valverde. Co to Papé nedal? Ridiger. Dobře, ne. Eder Militao. Dobře. Valverde. Rodrigo. Kylian Papé. Bellingham. Papé střílí a dává na 1-0. Tak to byl Rodrigo, který střílel a dává na 1-0 ve 27. minutě. Papé. Vybuj tu zpátky. Ne. Bellingham. Dobře. Bellingham. Viniciusi, pojď, vracej se. Zpátky. Ne. Ferland Mendy. Dobře, Ferland Mendy. Papé dává na 2-0 ve 40. minutě. A musím uznat, že toto byl dost nádherný gól.
Ale Martinez to mahlem měl docela, dokonce i. Papa je dobře. Vinicius. Dává na 3-0 ve 45. minutě. Konec prvního poločasu. Vyhráváme 3-0 dokonce. Tak jdem na to. Na ten druhý poločas nějak neskazíme. Modrič, dobře. Modrič, tam je docela dobrý kluby. Rodrigo. Pape. Ale ten byl gol. Ale byl v offsideu. V dost velkém offsideu. Ale ten jak to gol nebyl. Nevadí. Jedem dál. Courtois. Carvajal. Rodrigo. Ne. Neprocpal na Pepeho. Carvajal. Modrič. Dobře. Modrič a Martinez chytá. To byla vynikající střela. Eder Militao. To co bylo za raketu? 4-0 v 69. minutě. Ale co toto bylo za raketu? To tam z první poslal do šibenice. To byl dost dobrý gol. Pape je dobře. Pape střílí a nedává, přestřelil bránu. Dobře Valverde. Posunuje na Rodriga a ten střílí a přestřelil i bránu. Rodrigo nedává další šanci. Pojď Modrič, dobře. Dává na Rodriga, ten posunuje na Papeho, ten posunuje na Viniciuse a ten posunuje na Bellinghama. Na Bellinghama, který dává na 5-0 v 90. minutě. Tady si to brankář úplně nepohlídal, že tam je Bellingham, protože to vyrazil a Bellingham dal hlavičku do brány. A je to 5-0. Tímto zápas asi skončí. Ne, tak možná nám nechat ještě jednu šanci. Tak Bellingham nedává. Toto byla poslední šance v tohoto zápasu. Jsem rád, že jste se koukali na toto video a doufám, že vás to bavilo. Napište mi určitě do komentářů, jestli vás to bavilo a napište taky, jaké video byste chtěli vidět příště. Zatím zdarec.